Pro balón! Ale... Kartu aspoň mu dej, tyjo, tam tam šlápnul. Rozko, vy jste daleko od těch zemlů. Trošku. Dobře, dobře. Přes. To bylo jasně teda. Zatáhni pořád, pořád! Ježišmarja, to kudy od času. Náběh tam bude! Jete! Jo! Jo! Ale ho bude rád, ty vole! Sám pojď! Pojď, Kuba, uděláš to! Koča, jde! Už! Pošli ho! Uděláš ho! Jo? Měl jsi spadnout skoro. Ty vole! Učíš! No! Hej, trupa! Dej mu to tam! Mu to nahrad! Dobrá! Yeah. A znovu hodí do to! Hezký koča! Rozebrá! Jete! Druhá! Druhá! Ty vole, dobrý bal! Pojď a co s tím? No, no, no! Ty vole, proč to nezastavila? Ty vole, to jsi dobře teda odehrál, já jdu tě. Co to udělal, takhle to prohadit. Já takhle si to hodí jenom v těch čelky čet to posel.
Furt mu to prošlo. S Paulo. Hej! Ty vole, to není možný! Daj, daj, daj! Dobře si je obhodil, dobře. Ty. No tam je! Dobře, pošli, pojďanovi! Dobře si, kole! Je tam. Dobrá, dobrá, vzadu. Koláček, ty, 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 vole! Matky! Hej, Holandzi! Ty vole, on je to sám! Hej, ty vole! Oni jsou tam dva sami! Ale tak stejně tam s tím měli. Kluci jsou tadyhle tři. Kluci jede! Takhle mu to pěkně narazil. Gol to byl hrát. Ale je mu tak přihrál pěkně. Dobrá, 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 dobrý. No, přesně takhle velký, když se tím